Dobra, a no pepo. Na se posluchajte. Tak, máme tady další díos, který pojednává o tom, že Monča je bytosu a je možné, teoreticky, máme si tady ještě Gábinka a si řekl Fido, že buď tady dneska zůstane díl, nebo vůbec, nebo se sem vrátí back, zůstane tady třeba na víkend. My jsme dostali letr od Domči, aby si zaplatili alíky, až uvidím zaplacené alíky, má už tam pak poslední 500. Ne, nejsou tady, takže si řekl Fido, ani Gábinka nejsou na své lavičko. Někam se zřejmě přesunuli, možná se přesunuli opět někomu do bytosu, nebo nevím, nebo se někde válej, fákej. My jsme tady pak další ještě, samozřejmě děj, to je to reality show, Sandoka na stěhování. Já prostě řekl, já už ani nemám se k tomu co vyjadřovat. Pokud tam donesu opět dneska 6 vajnosů, dám mu tam 2 krabičky cigaret, jedlo, přijdu tam za hodinu, nebude mít nic, bude tam se posranej, nahatej, voláš na hlavě a bude tam zlej a maximálně mě posílá po další pochutiny. Je potřeba samozřejmě tam živit všechny tam ty, co tam za ním chodí, OK. Ať trošku on se vlastně vytrestá sám a vytrestá i ty ostatní. Přijdou, libo rozdělá vajnost, nic nemáme. Jdou prohledávat a nic nenajdou, takže otáhnou život s prázdnou. Tak, já si jdu po své činnosti. Dneska tedy mi sem bez ročinka, fakt je vedros a jenom si dám si plamandos, pozvoním pak Monče, naberu ji a uvidíme, co vymyslíme, jaká tady situace, jak se tady stropí, nestropí. Uvidíme. Jako takhle, z Likoušovy strany tam není problém. Likouš je, řekl bych, i nadšený, ale Monča s ním nechce bejt, jo. Tvrdí, že se tam nechová úplně A1 pěvězdíček, nevím, co tam dělá ze Likouse. Jako teď si to vám logicky, no má jako, že ti to řeknu jako pětiletému Laškovi. Byla tam Gabča a Slíček Fido, úplně k hovnu. Oni tam vyžírali pochutiny, chlastali, dělali totální bordel, úplně prostě masakr, jo. A byli tam vlastně ve čtyřech, kteří by tam byli ve třech, kdy Monča prostě tam by fungovala a jedna pěvězdíček, než by začala chlastat, takže by tam bylo uklizeno a jedna pěvězdíček, byl by Pepa přebalen, bylo by tam uvaříno, ona by i vaří, takže by to tam prostě bylo a jedna pěvězdíček, vypráno, koupelna, všechno. Ale je tam pravděpodobnost, že by třeba nějakým způsobem chtěla jakoby i odsunout Likouše, jo, takže to je tedy mi jakoby pro Likouše trošičku minusoidní pozice, jo. Nebude tady řešit žádný population. Jedeme z Rádkosu a máme tady aktuální fotos. Vlastně herce, který absolutně nemůže chodit v žádném případě. Ani třeba když před ním kamarád umírá, tak nemůže v žádném případě chodit. Ale dnes se stal zázrak a Libroseček asi vesele sedí na nádraží. Sleduj to. To je zajímavý, viď? Jinak prakticky říkám, nemůže chodit. Děkujeme Tomášasovi. Má nějaké nové trikos. Předpokládám, že nemá nic. Nemám nic, co budu dělat. Ty jo, já vlastně mám nohy. No tak půjdu na nádraží a budu tam somrovat a čekat, kdo co mě dá. Nicméně, my jsme jdeme Monču a jdeme se podívat i za Librosičkem. Kolik vás tady je? Tak, to své. To už je ohrané. Vezmeme termíny, uvidíme, jestli tady zůstane Monča, co si jenom předpokládám. A naložíme ji, pojďme se vrát záleku sečky. A možná tam půjdeme, jestli tam bude takhle kvůli spánku a já mám tam nějaký drobáček, tady máš drobáček. No, ale prostě můžeš chodit, ty vole. No pak to si můžeš dojít pro ducho, ne? Nemusíš jen zastartovat celý auto. A pak si můžeš jít po své dráze třeba na vlak. Jakože to je docela dálka, že jo? Dojde si tam normálně, tam žádný bus nejede. Mládeži! Ukončete akci! Dveře se otvírají! Já jsem se ve rychlosti, než abych volal, tak prostě, že mám další čuk information. Jak to tady vypadá? Můžeme jenom stopnout na vteřinečku? Jo, na vteřinečku. Tak, mládeži, jak to tady vypadá? Jo, vínečku, takže počkej, víno máme. Máme, jo, nakecej.
Ty jsi se ostříhal? Jo. A parapet? Ten ne, ten zůstal. To by bylo moc. Pivečko máte? Máte, jo? Máš pivečko? Jo. Takže nějak se tady dohodovali, jak by tady bylo do budoucna? Necháme to tím jakoby otevřeno? Nebo otevřené to necháme, jo? Jakože kdyby to byla možnost, tak byste ji jakoby tady uvítali? Kdyby to byla ano. Možnost? Jo, Lipouši? Ano. Jo? Ty musíš něco říct? Jsi tady hlavní kápo? Druhý kápo, jsi tady druhý kápo. Jakože jo, kdyby byla možnost, tak jo. Jo, no já bychom viděli. Tak já ji teda hodím to, já ji hodím asi na poštu zaplatit si alíky a zítra jsem v trapu, to jsem říkal, ne, v Praze, natáčím takovou jednu. Akci policejní. Zas budu zlej. Policie fakci. Zas budu zlej. Že? Policie fakci. Je to možné. Jak je možné, že já... Všechno víš? Ale jak je možné, že já mám furt jakoby zlou roli? Jak chci mít hodnou, dobráka? Já se musím práce se s někým, se všema, s policistama, se všema se musím prát, proč? Prostě mi nedá nějakého dobráka, hodného, třeba, já nevím, pojď. Co? Teď mi ty. No, nějakého takového. Pokud teď nechce vpoutat, teď mi ty. No takhle, dobrý den, asi. To já se nemůžu dát. Nemůžu se dát. Ale že bych něco nějakého, nevím, třeba nějakého dobráka. Já nevím co třeba, nějakého takového hodného staršího pána, který prostě, já nevím co třeba dělá hodného, něco normálního. Co dělá starý člověk? Jako třeba mým věku, jako třeba mým věku, starší člověk jako jsme dvě, tak co třeba tady, jakoby, co třeba děláš? Co bys mě třeba doporučil? Střílá se nechty. Sedím na výšce. A střílá se nechty, třeba že bych sem střílá nechty. No a pivo víno. No to jako něco normálního. A přijde policie no. A že to je... Na veřejnosti. No. Tak tím dáš napít. No nedám, to je moje, to je opisové vlastní. Tak si necháš vypsat složenku. No, ale ty si měl bombu, protože už by to vrátili. No to asi nemůžeš, no. Ty si necháš vypsat složenku. A ty na to máš svaly, já ne. Jo? Ty máš svaly, já mám čáry. Tak. Mončo, já tady mám to v rychlosti, kam chceš jet? Já bych tě hodil rovnou, mám takový směr na poštu. Jo, můžeme. Jo? A u pošty nám sedí kdo. A kde myslíš, u které pošty? U nádraží. Kdo tam sedí? Kdo Pára. Tam sedí a nemůže absolutně chodit. Co, on tam jede. Nemůže je? Absolutně a... chodit. Liboros nemůže chodit. To je Libor, jo. No jasně. Já no jasně. Čeká třeba na autobus, člověka vede, ne? Kravaný tričko. No ne, půjdeme tam na poštu a já mu dám drobák. Půjdeme, a, nebo ty, jaké peníze nějaký, a ty řekneš, dobrý den pane, tady máte drobák, a půjdeme do prdele od něj. Tyjo. Vidíš, to nemůže chodit. Zas nemá nic, já jsem no jasně, že nemá nic. Nemůže chodit, absolutně nemůže chodit, a podívej se. Tyjo. Hlavně, když tam celé lidi majster, tak nemůže chodit, víš? No, já to vím. Nechci se rozčilovat. Já ti dám nějaký drobák, dáš mu třeba korunu. Dáš mu tam korunu a řekneš, dobrý den, pane, máte korunu. Liboros, víš, znáš Liborosa? No, jako Liboros. Ale... Každý den mu tam si vezeš. Šestku a jinusu, dvě krabičky cigaret, jedlo a za hodinu nemá nic. Je to tak? Nicméně, tady jsme se domluvali, že kdyby prostě Monča měl zájem, tak tady může, máte otevřený dveře. Je to na její rozhodnutí. Je to na její rozhodnutí. Hmm? Tak 77, ne? No, to jsem se narodil. Tak, my jedeme. Zase se ozvu, zjeta jsem odvětý. Co? Jo, chválím tě. A do příště máš úkol, že budeme střílet druhá ta půlka parametru. Ucel? A jak to, že tak špinavá moje čistá? Ne, to je stejné jako tvoje. To je čistý, to špinavý? Ne, to je stejné jako tvoje. Ty jsi ucel? Koukala na mě. Utíral to? No, neříkej, vole, že... Nedějte ze mě ještě většího jitrničáka, než jsem, ty vole. Já už měl taky ty fleky na boku a tak. Počkej, nedělej ze mě ještě větší trnice než jsem, ty vole. Ty jsi tady to utíral, ty kouši. Jo, malinko. Tohle to jsi utíral? Tam mě došáhnul. Tohle to jsi utíral? Tohle to jsi utíral, ty kouši. Jo, ty jsi na mě chtěl udělat takovou jitrnici, že to utřu za tebe, jo? Jo, ty kouši, tohle to jsi utíral? Jo, tak počkej, ty jsi udělal fintu, jakože jsi to udělal, jako já bych to doopravil, tím pádem jsem to vlastně udělal já, vůbec. Hele. No, a ti pět rozdíl. A je to. No. Co to spadlo? No. Jak to, že to by to nešlo? Ty jsi mě převez? Ježíš, popelník. Ne, protože ty máš větší svaly, lepší čáry.
Co? Tak na to není asi potřeba, ne? Hele, už jste čistý. Pam! 1-0 vyhrál. Pum. Mojo? Měl jsem žínku v ruce? Jo, měl. No, a položil na ten parapet? Jo, položil. A jenom položil. Hele, dáme si vědět, jo? Čus! Čus, prezidente! Čus, bus, autobus, trolejbus. Ty jo. To je prdel s váma. Čus! To je prdel, sám, máme to na výtah. Hele, jedna prostě půjdeme a dáme nějaký drobák. Tu nás drobák. Tady máte drobák, pane. A tady vyjíš, když se nestane. Půjde se na to pak poštu a pak už si pojď v své činnosti. To tam nebudu čekat, tam bude třeba. Nemusíš jak mi dneska tam to platit. A já budu tam, budu tak půjdu, ne na tu poštu. A pak já už tam můžeš čekat. 5 minut nebo půl hodiny. To je těžko říct. Podle lidí, víš jak. A kdy potom tady směrem? Pro mě bylo nejlepší, když na rychlodráhu. No. Víš, že rychlodráha? No jako zaleberte nahoru na rychlodráhu a rychlo domů. To bylo pro mě nejlepší. Ale pokud nechodeš na poštu, tak ti prostě hodím celé do toho. Do byly nebo někam, no. Jestli nechodeš na poštu. Můžeš se jít do toho, no to nemusí být dneska, to nevím, hlavu. Kdyby mi to píše, to nemusí být dneska. Ten bych, kdybych tam zůstal, dal bych si poslední činnosti. Počkej, píšou mě, policie, fakce. Jo. Tak je pozdravit ty policajta, ty vole. Jo, zdravíme. Jo, Adam, trénink. 18.30. Tam budou ty policajti, ne? No, tak teoreticky. I možná prakticky. No, to je takový, já si myslím, že někteří tam jsou fakt jako, že real. Real a i ty prostě záchranáři, to jsou real a tak dále. Takže já už ten... Jo, to je jedno, to nemusím. A jdeme se na Liborosa, jo? Tak budeme tam. Stopping! Nekecej, že je lenivej. Ty kvouš? A on to utíral? Teď to není možné, aby to utíral. Jo, teď to je to... To jsem si utíral, jak já jsem prezident. Nicméně přemýšlíme, jestli jak by to udělat. Podívat se v rychlosti jenom, jestli jsem dokonce odstěhovaný. Jo, jenom mi vzal do ruky. Ale zapomněl to, že musí taky jakoby tlačit na to. Ježiši, parapet, vidíš to? Když mi z toho spadne mobil. Když si řekne práce, čekaj, jak je kamera. Když si řekne práce, tak z toho padá mobil. Tak pojďme, ty prostě nějaký drobák mu dáš třeba korunu. No tak co je to? Myslím, jestli se teda to, jestli se dokonce odstěhoval. Jak to udělat, jo? Hmm. Musíme se podívat, jo? Pojďme podívat a pak Liborosička, nebo jak to udělat? No, nebo tak nějak, no. Nebo že by on, když tam byl Sandok, to nikam nechodil. No právě. Nikam nechodil, no. Pak jak budu odstěhovat, tam Liborosiček sedí. Tam sedí. Aha. Ale byste ale šmidlo, že byla Alberta. Tady jsem ještě pila, ne? No. Tak já jsem se mrvala, dokud přišla ta helča malá holka, no. To a to, dávali mi sami, jo? No. Ale on tam začal na lidi nadávat, vy k, vy tot, víš, s prosečkem buď. Proč nedával? On byl ožralý, nechtěli mu dávat drobače. Aha, jo, takže tam, jsou povinný mu dávat? Jo. Oni jsou povinný, jo? Já jsem dostala 200, koupila jsem si víno, cigarety a šla jsem pryč. On přišel až ráno 5. No. Bez i tuša u nás, teďka nejsem si jistá. Bez pantoflí, jo, no. Bez vína a bez ničeho. No, tak to nemáš. Ale já možná to děláme tak, že se budeme podívat a já pak třeba ještě večír, tam třeba letím úplně ještě večer, úplně třeba večer, nebo jsou 3 hodiny. Jsem jedlo tohle, trénink, mám to ještě moc. Když se odstěhoval jsem, dokam jsem měl dneska dát do práce. Kdo říkal mi to? Dneska mají do práce. Práce a dneska nefoukal vítr, ne? Nefoukal, ne? On když fouká vítr, on nemůže do práce. Ne. Protože by ho odfouknul vítr. Vždycky ty tady také vyprase vyjelo odsaď, ty vole. To je prostě tady nejhorší místo, všichni ze všech stran. No, tak on to bral za dlouho a už do práce nešel, ne? No počkej, to dneska, co je dneska středa? Ale ne, jak dělal do fabrice, myslím. Jo, tam jo, to udělal, jasně. Za pondělí mu dali zálohu, už tam nešel, jo. Ne. To je jasný. On zjistil, že prý musí pracovat. On si myslel, že, jako, že tam bude třeba jakoby polehávat a oni po něm chtěli práci. Ale proč to, že po něm chtěli práci? To, že takovou si došel, jo? Pro víno a pro pivíčko přišel, jo?
Protože jste se jakoby bavili co? Že kdyby tak bys tam teoreticky jakoby... Vůbec jsme se o tom nebavili. On říkal, že bys tam jako můžeš to? Měl třeba zkusit tam být třeba přes víkend? Nevím, ale že to bude zkusit. Třeba tam být... Co? Třeba tam zkusit... Říkám, Pepa byl postaraný, že by ho prebalil, bo to cítím, ne? Jo. A třeba tam zkusit být třeba jenom zpátka třeba do soboty to zkusit si? Jak by to vypadalo, aby se třeba nějak to? Co? Jo, jo. Tak ono. Dneska nic, to je jasný. Zítra teda nic. No, asi mu ale nechce, že jo. Počkej, zítra co? Zítra je středa, jo. Středa. Čtvrtek. A to nemusí být v týdnu, tak to nemůžeš třeba myslit, že budu tam ze čtvrtka na pátka. To nemusí být v týdnu. To jako by to mělo napadlo, co ne? Lednička. Skřínka nějaká. To lidi nemají všechno, takových věcí, co vědějí krásných. Já už nakupuji jenom v kontíkách, já už tam jen nakupuju. Ale moc mě tam jídla nevyhazují, třeba moc, ani protein tam nenajdeš. Jídlo, teďka skončí. To je slabší, viď? To vždycky říká majsnár, tyjo, to. Zimě to je pecka, no. Zimě ještě se... No, musíš čekat u toho, když tam třeba něco nese, tak hnedka... Prosím vás, nenesete něco k jedlu? Že byste mi tam hnedka dali? A nebo že bych tam jenom... Jak to udělat? Mám tam rychle skočit k Sandokanovi se podívat. Až večer? Já to je to možná až večer se v rychlosti podíval. To už musí být zpakovaný večer, ne? Teď mě bude povídat, jo, já odpoledne. Já až odpoledne budu se stěhovat. Když tam půjdu večer, tak už uvidím. Uvidím, jestli se nám Libor Střeček vrátí zároveň. To by se tam chtěl jít podívat teďko, jsem do Kanovy. Tak podíváme se 5 minutek. Tak už teďka jenom na draží, ona skoro se nevratí a už to znám. To ne, no. Já no, už tak... tam ty nejsem a ona na draží zůstane. Či já jdi skončit práci na zahíce, když bude mít no, co jo, být. Nemám, víš? Nemám pro Sandoka na peníze. Má peníze, úplně nemá nic, nemá nic a minulé kapsy měl 1000 korun a žebral. Jo. Žebka se prezradila sama v tebi. Tak počkej, my bychom mohli se tam podívat, jakože nevíme, že je na nádraží. A zeptáme se, kde je. A pak teda na nádraží, jo. Jo, jo, jo. Já jsem prozradila sama. Tak na nádraží. Libor mu dal 500. To mu dal poprvé 500. Potom dal 200, pak mu dával, stavku, pak mu dal od fanoušku. No i od fanoušku. Ale to já vím. A furt nemá nic. A on vlastně přijde, on automaticky si bere hnedka od něj cigarety, no, vajnost, ale automaticky, automaticky. Tabak, tak se podíváme teda rychlosti. Jako se tam podíváme, budeme jako dělat, že nevíme, že tak dělat Libroseček. A pak budeme dát Librosečku, vy ty mu dáš. Já ti dám nějaký drobák, tady píčovinu nějakou a schválně mu budeš dát. To bude vtipný, ne? To bude vtipné. Bude vtipné. No, že to bude vtipné, že mu budeš dát a řekneš, tady máte, pane. A půjdem pryč, budem tam třeba jenom minutu a čau. Budeš si něco dát? Co? Cíku sem dáš? Takže Klára zase byla na tom, jo? Na deňáku zase, jo? Jo, to je furt do kolečka. To už je, no má, to není ani k smíchu, ani k pláči. To je furt do kolečka. Já jsem si úplně včera říkal, Mončo, jak jsem se přišel večer. Co bys tady jako dělal s ním? Večer jsi tady byl? No v noci! Jo. Ty jsi dělal, Libor dělal zlo? Včera jo. No, ještě v noci. Sanuka mě volal. A já si pak říkám, tyjo, co bys tady dělala? Zlej, posranej, božralej, víš co? A chrapa venku, na gauči. Tam ve mně to bylo jakoby, taky jako závadný. Ale od něj. Taky tam je v kompletu, co tam leží. Nic, takže budeme dělat jakože nevíme, kde je a jsem zvědavý. Bude jsem dokam přistěhovaný? Tvrdě mě, že dneska už tady nebudou. Jsem nejvíc zvědavý. No. Za měsíc a půl tam neudělali nic. Pak jsme tam dali ubrus. A najednou se tady odstěhujou. Co víš, jo? On si, jo, kuříny, děkujeme. On si tam se dokonal sám? Já jsem to všechno
normálně se dovnitř, vezme si víno, Libor sobě, já mu dám 20 cigaret a on hnedka to už rozdává automaticky. Mě ještě napadlo to s tím důchodem, ať mu dám občanku, ať taky dojde pro důchod, ne? Jako co já se s tím budu, tyjo, smrdlavej, co? To by ho zase všechno opravdu. No jo, no, tak jako nemůžu chodit a běhám po nádraží. To by nás docela převezli, když tady byl zpátky. Ona ta fotka už si stala třeba půl hodiny. Jak? Půl hodiny. Co? Tu fotku, jak jsem ti ukazoval, jo. Tak to už je stará půl hodiny. Hm. To není jako, že třeba 5 minut. Hm. No to asi nestih ještě. To ještě asi nestih. Já po hodinku, vidíš tady? Tak uvidíme, jestli jsou přestěhovaný. Co? No tady se, tady nasral. Jo, to má, no. To si piš. Jo, tak ještě nádraží, hele. To je smrad. To je smrad. Jo, jo. Nebo smrdí to tak, hovnama. No. Tady seděl, tady řval. A pak jde tam chrápat. Tak jdeme si podívat, že už tam vlastně nejsou. Huh! Vy tady ještě jste? Vy nejste přestěhovaný? Vy nejste přestěhovaný? Vy jste dneska měli přestěhovaný? Moment. No, já myslím, že dneska jste přestěhovaný. Ne, je to kamená stav. Ale bavili jsme se, že dneska se stěhujete? Já vím, jo. Já jsem tady s Mončou, kde je Liboros? Já nevím. Není. Tak je u zelení. Není. Tak u zelení. Vy to nevíte? No. Vy to nevíte? Ne. Tam je moc ticho, já nevím. Já ti ukážu. Já myslím, že je tam. Ty jsi tady s Mončou. Čuje, já ti to ukážu, kde je. A včera už byl klid? Včera už byl klid? Jo? Já ti ukážu, kde je, sleduj. Já vám ukážu, kde je. Já vám ukážu, kde je. Jo? Na zeliny. Ne. Protože on nemůže chodit, že jo? On nemůže chodit. No. Ne, ale na bandě nejde. Chodit, ne? On nemůže chodit. Kde pak to sedí? Kde pak to sedí teď? Ty pičo. No, kde to sedí? Poznáš to? Poznáš, že to je ta lavička? Já nepoznám. Poznáš to, kde to je? Teď ti to poslal fanoušek. Ty. Víš, kde to je? Před nádražím. Teď sedí před nádražím. Jo, jo, jo. No. Teď sedí před nádražím. Ale do obchodu si nevěj skupit. Ale do obchodu si nevěj chodit. Přesně jsi to řekla. Ano. A pro důchod a pro to. Ani, no. Ani na vajkli nemůže. Přesně se to řekli. Přesně se to řekli. Vysadte se na něj. Vysadte, nic mu nenoste. On to pak je zlej. Včera. Přesně to řekli. To. Do obchodu jít nemůže. No. A teď sedí před nádražím. A včera mu tam dokán, to ta hádka vznikla s tím, no. Lebo mu donesl čisté teplaky. Já jsem tady byl ještě můj večer, to bylo asi 11 hodin. Co to má na sebe teraz? To je od tebe, já vím! Co jsem viděl, já jsem já dával. Vím, já to vím. Já jsem dával. Nevděčnej. Teda. Jo. Budu přijet tepláky, jinak by nebyl nahatej. Jinak by nemohl nikam jít. Včera jsem tady byl můj čas v 11 hodin večer. Řval tady, vozil, jestli v tom je nějaký tramaly. Je to zbourá. Co? Není. Já ti dám to. Ne, my jdeme to, my jdeme. Jdeme dát nějaký drobák, nebo rosovice a korunu mu dám. Korunu a hodím Monču, on jde ještě si zaplatit alimenty, víš? Monča dostala peníze od fanouška, nebo od faninky, od tý domči a zaplatí si alimenty sama dneska. Nebo zítra. To je dobře. To je dobře, víš? Já nemám nic. No jo. A máš někdy něco? Jeden den, abys mě řekl, že máš něco? Já taky nic nemám. Jsme dva. Čau. Rád bych ti dal, nemám nic. Čau! Ale... No? Já nemám u sebe nic. Podívej. Sanduka, než ty mi jednou řekneš, že máš všechno, tak pak já ti dám. A když mi řekneš, že já nic nemám, tak to je, kdybych, to mě vždycky dokáže tak úplně nasrat. Já nic. Vždycky mi řekneš nic, ale vždycky. Já bych ti dal, až mi řekneš jednou, že máš všechno, že nic nechceš. Víš? Ty vole. Když včera tady bylo 300, 602 nosů, dvě krabičky cigaret. Kde to je? Nemám nic. Sanko, mě přestal bavit. Protože mě otravuje s tím, že nemám nic. Tak lidé, já jsem ještě vlastně závěr dostal mu dalšímu videosáku. Já jsem udělal takový úvod, rozlišit k tomu závěr dostal mu tu dalšímu dílosu, nicméně. Půjdeme dát drobáček, dám mu drobáček a sám dokonce začne něčeho odstěhovou, až on prvě bude 21. počítám, který měsíc. Listopadu nebo prosince brát,
Prdili mi, že to je 21. Mm. Já mu říkám, a to máš za 3 týdny? Mm. Za 3 týdny, že prej se budou stěhovat teď. Mm-hmm. A to mi říkali včera, já mám to nahraný, že už dneska tady nebudou. Mm. Jenom, že oni vědí, když tady jsou, přijdu já, přijdou fanouškové a oni se přeživujou. To ono má ještě pomoci, to je škoda, že jsi nedal třeba 2 koruny, že jsi nedal třeba 2 koruny. U sebe, víš, že tady máš drobáček, ty vole. Sandokanovi drobáčky, ty vole. Chápeš to? Já bych mu klidně dal, ale by mě to řekl jiným stylem. Ale ne, takový... On má peníze. Nic nemáme. Kdyby mě řekl, třeba, takhle mě řekl. Psychopate, nebyl bys hodný a nedal bys třeba nějaký drobáček. Já sice jakoby mám, ale jestli bys třeba nedal na zítra. Normálně, tak já řeknu, pojď, dám ti třeba pare nebo kilo. Ale když mě řeknou, nic nemáme. Ale vždycky, Mončo, vždycky mě řekne, nic nemáme. Nic. Schovaný, viď? Ještě jak jsem tady byla, tak měli. No. O tajomky jedli. Koho? O tajomky jedli. Jo, no já vím, a nic nemáme. To mě vždycky dokáže úplně mít svaká v halici CFK, když to mi řekne. Nic nemáme. Daj mi jest, nic nemáme, daj mi drobák, daj mi stan, daj mi, vole, víno, daj mi, vole, všechno. Daj mi všechno. A mě už nemají svaká CFK. Daj mi všechno. Každopádně máte možnost, fanouškové, poslat Sandokanovi peníze, jako jste poslali Monče, a já mu to předám. Je teda zvláštní, že nikdo Sandokanovi žádné peníze ještě neposlal. ani Šenčil, protože Šenčil má roli absolutně líného člověka. Tabu to sedí, nebo sedí, a nebo třetí věc sedí. Jinou činnost jsem ještě neviděl u ní. Ty jo, Mončo? Sedí. To je pověď. Dobro, tak půjdeme na ten drobáček. Jak jsem tam byla, no. Tak ona volá za svoji maminku, ne? No. Ona hlála svoji maminky, že chodí do práce a tak, ale její maminka sleduje videa. Aha, ne? No tak zdravíme maminku. Vidíte, no, to, že to ano. Do práce... A ona má toho Kubu čiakého a neplatí alimenty. Ona, a to dítě na Slovensku, co má. Alča? Ano. Taky? No, už duží dost. Tak půjde také si sednout? Ona řekla, že mama ji udala, tak to já nevím. No tak jestli ji udala, tak i tak se to nesčítá a půjde také se odpočnout. Lebo ona se mě ptala, jde kriminále. Ta taky prostě pracovat nebude. Pracovat nebude, 50, teď bych nekdy zase je 55. Pracovat nebude. Tak na Slovensku to je jinak šetř. No ale alimenty neplatíš, a jdeš taky sedět, ne? No. To je to stejný. No ale ona by šla na Slovensku. Sedět. No to jasně, no. Tady by prostě počkej, nějaká cizina si by vyzvedla. Já mám teď u Čech, ona má na Slovensku, tak ona by vyšla eskorta, protože na Ruzin, tam by nechali eskorta od nich na Ruzin a potom jo, tak. To by bylo zaměstnaných služek. Tak my se teda díváme, jestli prostě říká, protože museli tady tou cestou, a to si vem, že to je takových třeba, já nevím, 400 metrů, on dojde. Vlastně nádraží je dál než Albert. Do Albertu nedojde. To prý nemá nohy. Pak už mě takové začíná trošičku jako vytáčet, protože to samý jak Sandokan. Takže my se dáme, já jdu zaparkovat ti a jdeme mu dát, najdeme nějaký drobáček. Počkej, nějaký, tam máte nějaký koruny někde. Dřevíkačku dáme. Tady je za drobáky. Vem si to nějaký drobáky a dáš mi drobáky. Dáš mi nějaký drobák, co? 2 koruny nebo píčovinu, nebo to je jedno. Co, tak chce mu dej tohle. Dej mu co chceš. No, dej mu to. Tak. Ty mu dáš drobáček, ať má drobáček. Já mu dám drobáček. Chceš vejku? Já to si vem. Tak si vem, máš žárek ode mě. No. Musím se, jsem 2. Víš, já jsem rafinovaný, bych tě neplný. Tři. Dobroš, takže mám vstoupit do parkovat a zakoupíte Librosečka a dostanu drobáček. Do Čech. Jak díl do sněhu? Čuranej. Tak počkej, kde pak ho máme? Nevidíme. Zatím ho nevidíme. Tady na ty lavici měl sedět, až momentos. Dobré, jak se máme? Jo, vy jste to, ty jste Liboros? Ten, který nemůže chodit? Vy jste ten, který nemůže chodit? Abych do mě pomáhal. Já se jsem ocitnul. Tak můžete slečno mu dát nějaký drobáček, dejte mu slečno drobáček. Chybí mi 20 karabinů. Pojď trošku blíž. Vláška, kolik jsem mám čeravin? Pojď trošku blíž. Jo, debile. Můžete mu dát drobáček? Tak, dej mu korunu. Počkej, my jsme tak, dej mu korunu. Tak, pane Liborosečku, máte tady drobáček. Co? No ne. Ne, nejseš. Nejseš, válej si tady po zemi, vole, a nejseš.
Já sedím. Když čeho, válíš se po sami? To jsem se nasedil dolů. Perfektní. Ať ti to vyjde, jde Mončo. Čau, čus, čus. Moni, příklad. Vrátí se k tobě asi v roce 2068, pojď, vysel se na něj. Jo, nás taky nezajímáš, ty borosičku. Nazdar, hezký den. Válej se tady, ty vole, ale mě nemáš nohy. A mě, když třeba majster, vole, umírá. Pojď. On ti jde počuračit. No, prdele, mě to nezajímá, ty kraviny, vole. Víš co, on se tady válí po zemi. Já nejsem povol, jasně. My jsme tady, že jo, my se tam válí po zemi. Jo, nic, vysel se na něj. Už jsem si zase vzpomněl, ty vole, na majstera, už jsem nasranej. Už jsem zase nasranej, víš? Protože on si se může dojít, vole, ale když před ním umírá majster, tak nemůže nic dělat. Co jsem měl dělat? Tak jsem se nedíval. Nic, zase dám ještě úvodu za další to. Všechny vás spasím. Celý svět. A i tebe. Jdeme, já jsem ještě udělal další teda úvodos, nebo závěros tomu dalšímu videosáku. Takže jsem se trošku rozčilil. Zase já jsem si to, víš, jsem ho prostě viděl, jak tam je. A vidím Meissnera vždycky. A když mi řekne, já nemůžu chodit. Kdo tam dojde, dostane peníze. Kdo dojde pro nákup, já nemůžu chodit. Pak se tady válí. A pak se tady válí a pak řekne, ty mu dáš, já nevím, 10 korun, jakože nejsem povol, jakože chce víc, chápeš to? Že chce víc, neměl jsem dávat nic, měl jsem to vyhodit před ním, nebo to vzít, měl jsem to vyhodit tam do toho, jak tam seděl. Jak tam seděl. Jsem povol, vole, co seš, vole, nebo nosečku. Co seš, vole, nemáš nic, víš, tak jsi tam šel. Tak jsi šel vysobrovat, abys měl penízky. Sedíš tam, že jo, a čekáš. Przda? On za to? Dveře všechno zavřené? Mm-hmm. Už jsem tady pípal v tom autě, jsem se bál, jsem to užovka. Už musím vytáhnout užovku, čas mi tak užovku. Jen po dvoře jsem s ní jezdil. Tak on je vedro, vidíte, on je 22 stupňů teď to udělal. Takže já tě vystavím, takže jste viděli se Librocečka, myslím, že to stačilo, bylo to krásné, výživné, víc už jsem neměl ani náladu se s ním povídat. A já si myslím, že teď bychom měl nechat až do důchodu, ať si chodí na nádraží, ať si chodí na Albert. Vůbec tam stavovat nebudu. Sandokan to víme, že to je taky v trapu. Teďka jsem stejně v trapu a pak něco vymyslím třeba s Mončou, něco vymyslíme. Možná půjdem třeba pak se navštívit, kdybych tě nabral třeba ve Smířani. Můžeme se třeba pojít za Naděl, uvidíme, něco vymyslíme. Ale bylo asi dobrý ho trošku vytrestat, žádný prachy u mě nemá. Příště ten je důchod, takže to pak vymyslím, jak to udělám s tou občankou a ze vším. Ale fakt, ať chodí. A teď si vím, že bude každý den, možná tady bude sejít do noci, možná tady bude chrápat. To bude určitě. Bude tady chrápat na zemi, že jo. Skončí na záchyce. Nebo na záchyce. A my ještě taky do něho zavolím, ještě se umí moc radit, víš. Ale bude se každopádně, bude tady celý den se válit, každý den. Je tam, víš, furt? Jo, sedí tam. No. Bude sem prostě docházet každý den, protože zjistil, že má nohy, a má žížu, takže tam prostě spode válet. Takže ještě jednou děkuji Tomášovi za foto, že krásně jsme si ho vychytali. Jo, to ten někdo fotil, jo? Ne, to mě poslal úplně, ne, to mě poslal jo. Nějaký fanoušek, jo. To je nějaký Tomáš. A on vlastně v té době ještě si na levičce. Jo, tak já by. A on se pak přesunul vlastně tam na tu zem. Takže že fanoušek vyfotil a poslal mi ho, teď tady máš Librosečka. Takže děkujeme, když takový vidíte herce, to je vynikající, že já mám prostě přehled. My bychom nenašli, že jo? Jako, kde bych ho teď hledal? No, jasně, ale asi bych ho v tom dovedl nešel hledat, víš co, to bylo peckovní. Tak kdy jsi vysadit tím, Mončo? Teď jedu tu trajektorii, pojedu jakoby směr k Deňáku a pak jedu... Jo? Tak ono už máš, teď vlastně končí Deňák, půl čtvrtý. Nebo jaký směr tam u tý byli někde? Jo? A nebo teda poslední ještě možnost, vy jste tady jdete na Dukle, což je taky kousíček, na předpoštou, jestli chceš tam jít teď. Ne, já nejdu, ne Dukla, jsem řekl blbě. U Kapitána myslíš. Tak, no. Máš tohle bod vlastně byli, to je 50 metrů, to máš minutu chůze. Takže jestli chceš mít teď z krku, tak to můžeš mít vyřešený, raz, dva, a máš to z krku, jak chceš. Je to jedno. Jestli chceš mít z krku, tak já tě tam vystavím. Můžeš to zaplatit a pak si můžeš jít kam chceš. Třeba. Musíš ještě vlastně vydržet do půl sedmi, jo? Do půl sedmi, no. Do půl sedmi, no. A tam už to bylo jakoby na hovno, se bytě? To už bylo jakoby o ničem? No, on půl televizi, to pak si chtěl lehnout. Tak to neseš už, jo, do bytu. Aha. Co? Tam utravovat, no. Tak on jim to nevadilo, že jo? Tak jako už stejně takovou půjde chrápat. On ne. On to je člověk, který vole non-stop spí. Tam si jdeš dopoledne, odpoledne a furt spí.
jsi nemáš přespalý člověk? Třeba, že by třeba tam upízel. Nebo odstřel parapet, ty vole, žínkou. Nebo si odstřel nechty, ty vole. No a takovýhle nechty. No, ale že se mu to řekne. Že by si jsi neostříhal. Kdybych mu to neřekl. Tak by si to nechal normálně zarůst až 68 metrů a pak mu to upadlo, nebo já nevím co. Víš, takže teď jsem v trapu, to jsem až do noci. Kdyby náhodou něco, tak myslím si, že tam pojedu nějak asi kolem obídku. Ještě nějaký rozhovor, nějaký podcast. To znamená, co jakoby lidi pouští jako, pak jako rádio. A prej mám mluvit jako normálně. Já to ale neumím, Mončo, normálně mluvit. Mluvit to normálně. Ty, jak se tam válel, viď? Tepláky mě od Sandokana. Kdyby je měl z tepláky, tak nikam nemůže jít. Asi nahatý by nešel, ne? Nahatý je posranej. A měl nový tričko, člověče. Ne, to už ho měl včera na sebe. Tohle měl fakt? Včera? Jo, ale měl pod mikinou. Aha. Jo. Ty máš to? Ty máš oko? Ale mal tam rudnou černou. Víš, nějakou úplně takovou špinavou černou, ale jakoby strupy nebo co, ne? Saze, jo, saze. Co bude dělat, myslí Baruška takhle po deďáku? Co dělá? Není tady? Tak už budeš chodit jako to na solovku? Už nebudeš chodit s ní? Já o tom furt přemýšlím. Furt jakože můj jakoby názor takový, že jakože v tom bytě to by bylo lepší. To je můj názor. Chceš ty pošty vysadit? Jo. Tak tam to bude, jo? Já vím. Tak se to hnedka můžeš zaplatit, máš to z krku. Furt to je takový nejlepší jakože nápad, že bys tam byla. Nejedná se, že nějakých 30 korun, co ušetříš, jo? Ale prostě, nevím, no. Bo Pepu bylo postaráno. Porozmýšlej ještě. Takový ty se vidíš procent, kdyby si se rozhodnout, jestli tam jo nebo ne. Teďka ještě nevím. Ale prostě ten už tam bude, no. To prostě musíš počítat. To hledá, že by si udělal, že by si třeba šel dát prázdniny třeba na týden někam. Co on říkal, že by si šel dát třeba ve stanu. Chtěl bys s Naďou ve stanu? Ne. Někde pojď si na Hrádek nebo to. A z čeho tam budeš žít týden? No právě. Jako z čeho, ty vole? Tam Liku už nic nevysomruješ. Jako co tam budeš dělat? Tady to je ta pošta. Tady jsem jezdil s Liborosem dřív, pak už to máš na tom, počkej, kde to je, tamhle. Tady máš drogerii, můžeš koupit nějakou vňavku. Ne, ty jsem prděl. Samozřejmě, jenom ty nejdůležitější věci, co máš. Jo, tamhle to je, tamhle. Tak pak pomalinku, když ne. Kdyby fanouškové, tak je 8 rudy klasicky. Ale velký bankovky. A velký. Tady jo, čuk. Dobro, tak kdyby něco, tak si zavoláme, jo, Mončo? Pálím tě. Zdravíme Domču ještě jednou. Děkujeme. Bylo to krásné, výživné. Mončo, krásná, čistá. Perfektos. Ještě Mončo dárek. Tak, ale počkej, musím dát pusu. Pojď pro dárek. Cigaret, děkuju. A pusu, ale. Nemůžu ti dát. Tak takhle dáme, pojď takhle. Ne. Takhle, pojď sem. Ale Aleši. Tak pojď sem, takhle. Ty děláš srandu. Tak pojď takhle, pojď. Tam pan stojí už. Tak pojď rychle. Tak se nahni takhle ke mně. Ha? Dáme cenzuru, pojď nahni se ke mně. Já ti. Nahni se ke mně, pojď rychle, to je vteřina. Takhle jenom, jo? No, jo, dárek, jo? Čau. Čau, jedu. Cvakni. Pardon nos. A jsem se musel ještě líbat. A to jsem mi vynější cigán. Víš, jak jsem hodný. Tak. Toto pivo se zřejmě všeho, ale těším se na další masakrovní díl, se které je i možné, že budou ještě dneska evening, že se Liberce k nám vrátí, kompletu jsou v totálu a bude dělat brutální brikulose. Je i možné, že pojede na záchytku, je i možné, že pojede, ale až do Hradce na záchytku a zpátky bude muset na stopa, nebo nevíme jak. Nicméně, co na to říkáš, Liberecečku? Ani, tohle to už je fakt jako, to je dno. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, Ano. Liborosečku maličkatý. Můžeme zjistit, že nás byl výživný, velice výživný, a ještě vám ukážu. Liboroseček se opět přesunul. Musíme si to najít.
vlastně v takové té kašničce. Sleduj to. Jo. Teď ho vidíte, čekaj teď. V takové té kašničce se přesunul. A vlastně paninka Eliška píše. Čau, Libero s přednádražím, jo, takže to jsem nechtěl dát momentos, jo, dal jsem palec. A to bylo půl sedmé večer, tam sedí. Autobusáka jsem viděla u Paleťákhausu, dala jsem mu 50 korun a šel k nádraží, byl zmácený malinko asi od Parmy. A prý dostal pokutu, to víme. A pak k Liborosovi přišel táborák a ta jeho kočanda a nějaká Ukrajinka s chlapem a nějaký Míra, jo, ten plešatej, který rád bere do prackos nože. S ženskou, jasně, a ten musel koupit víno, dala jsem Liborosovi 200 korun. Jestli se vrátili nebo nevrátili. Nicméně pak ještě píše. Prý tam dnes přespí, jo, ale je to velice možné, velice pravděpodobné. Nicméně já nemám, až bych mohl se tam podívat, vůbec náladu to kontrolovat, jo. Ať se tam válí po zemi, po lavičkách, nebo se tam skulí někde, jak jsou ty stromy, nebo, protože víme, že nemůže chodit v žádném případě, si dojde do MTR, tak nějak mě to je free, jo. Zavtra tedy mi jedu v Prahu, bude tam TV Nova, bude tam ten rozhovor, podcast, nebo jak se to jmenuje, uvidím, jestli třeba se ještě domluvím s Růžovým panterem na Třenos, Kozmičem, uvidím, Davidem, uvidím, prostě je toho zavtra very much, pak ještě jedeme vlastně k Mirce, což je Mátočka, potom ještě musím hnedka do Vorku, sice přijedu déle, ale prostě kolega to za mě chvilku vezme, nicméně uvidíme. Je to full verzion, jo. Nic, toto je zřejmě vše, pokud mě bude volat Sandokan, že za prvé, to on vlastně dneska byl v práci zase. Přesune se, když jste říkal, že si koupí stán a zase dneska vlastně byl v práci, takže nevím, z čeho bude mít platu. Nic. Je to minimálně zvláštní, ale prostě jaký je fakt minimálně zvláštní a myslím si, že jako teď nevím, teď nevím, kam se vrtne Monča, zůstane na noclahárně, samozřejmě pak jdou peníze, půjde do bytosu, vrátí se, až bude mít zabezpečení a důchodos, protože naznačovala, nebo říkala, že se tam vrátí. Nechme se překvapit. Myslím si, že Monča nás takzvaně všechny zvysoká, víte co. Mončo? No, co to je? Voilà. Voilà.